Teď my už se tady těch schůz tady bylo tolik, ano, že člověkovi až na zvracení. Otevřu rádio, voda, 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 chraňme vodu. A teď se na to sere. Ano? Dneska je strategická surovina ropa. Já jsem starý. Za 50 let bude voda. Protože voda a slunce jsou faktory, které ovlivňují život na této zemi, nebo planetě. Takže braňte vodu, ať je to kdekoliv, nejenom na Ostrovsku. Kdekoliv jsou prameny pitné vody, braňte je všemi možnými způsoby. My tu nebudeme, máme to třeba spočítané. Ale braňte to pro těch, co dojdou po nás. Já bych jenom chtěla doplnit na pana Lopatu, je fakt, že voda se bude platit zlatem. A hlavně by si to měli uvědomit naši vládní představitelé. Právě jsme v Uherském Ostrohu a toto město dlouhodobě bojuje s těžbou štěrku, která se tady chystá. Je tady těžař, který má těžit v bezprostřední blízkosti zásobárny pitné vody. A v současné době voda má být strategickou surovinou, kterou by měla vláda chránit. Bohužel ale veškerá povolení, která tento těžař dostává, tak jsou v jeho prospěch. My se samozřejmě divíme, proč tomu tak je, ale rozhodně budeme bojovat proti této těžbě a neuhneme.